kanál jeden komunistický opasivej, vole. Co tady, vole, natáčíš, vole? Akce! Kapitáne, stop, já musím říct, aby zazvonil, ne? Špatně. Kapitáne, zazvoň! Kapitáne, přišel jsem na váš rozkaz. Bojím dvou máčka. Vstupovolen. Tady jsem přes majáčky. Co jsme dá, tyhle? Ale prdlajs. Když máš dobrou ruku, tak nesmrdáš. Moment, jeden pro Poseidona. Pro Poseidona, jo, jeden. Tak hele, zachovuj nám přízeň. Pa? Dole. Ahoj. Tak na šťastnou plavbu. Na šťastnou plavbu, ahoj. No. Co to děláte? Ty vole, co to tady děláte? Ketchup. Pro tebe. Ona lepa. Yeah. On dneska vůbec lidi neví, vůbec to neví, jo. Že elektřinu si člověk musí zasloužit, jako jestli. Až udělám si pikantní majonézu. To fakt sníš, jo?
Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. A jestli ne, tak jsme se zmýlili. Jo, to se může taky stát. To je docela vedra. Je horko. My jsme nikam nešli na výlet, tak nám není horko. Dobře, takže mám zamknout? Ano. A jdeme. No to jsem zvědavý. Chvala. Takhle je to hodně, ale něco v kautě. No, kdyby to hodně bylo takhle, to bude docela fajn. Tak podobně. Kdo to jako po vínu, jo? Ne, fakt, ale je dobrý. Je. Dědečku, dědečku, co vám chutnalo nejvíc? Rukatasa. Chceš to, a to je to masné, jo? A teďka bude polosucho. Ale? Tak, trpá. Vy jste na dovolení? Jo, tak na zdravíčku. Máte dovolenou. No, ahoj. Ahoj, ahoj. Pošip. A jeden pošip. A jeden, a tady je jeden tenhle ten, ale to je petara. No to co vaříš? Vařím špagety v polivoňsku. Řekneš nám nějaký hrubý receptis. Hrubý recept, no tak řapíkatej celer, mrkev, cibule, že uděláš si základ, no potom tam dáš rajčata, no bazalku, uděláš si takovýhle hezký toho omáčku z toho, no a pak vezmeš ty špagety a tam ještě nejsou. Tak to bude velká dobrota. No a to nejdůležitější, frutti di mare. Takový chorvatský, ale. Jasně. Jdeme se pojít za posádkou. Tady je kapitanát. Jsou přístroje. Vysílejda. Rádio. Záchranné vesty. Hajzlík. Tady někdo neuseknul zase, ty vole. Jo, a tady jsem já. Jo. Za mene. Měli najít tady tu díru, tady tu malou. Prta. Dane, ukaž se.
Jseš to ty, ano? Ano, jsem to já. Tady, přesně na tomto místě. Přesně na tomto místě. Jsem plaval. Kdysi dávno. No, to není tak dávno. Ano, zločujte mu něco. Kočí. Dalej, vej. Dobrý. Ne, z, ne, z, samozřejmě z. Přece si je z restaurace. Na loď. Půjde, fune. Ahoj. Kako je? Kako se jímáš? Dobro, Líško, jsi OK. Kako se jímáš? Ahoj. Ahoj, čau. Jak se máš? Dobro. Ahoj. Daj litra varicu. Jo, no, dáme si travarice. To jsou problémy. Počkej, bravo. Jdeme na travarice. Ajde, přijďte tam. Jo, na tom tým tyhle dostejní řeky, no ale... A to je dobrý. A jí máš kormilo? Jí máš. Z trebami. Kormilo. Kormilo. A že neříkáte nic. Protože to je tak dobrý, že nemůžeme mluvit. To je hezký zvuk, viď? Viď. Uběráme něco takhle. Tam ti vlastně zvuk tam. Já jsem to Peťu šel trošku to. No a on je furt takový nedůvěřivý. Vej. Tak tam rozsvědě radši uděláš líp. Hele, jak nic. Thank you.
je to trošku na minulý teda. No, ale aby si to nebal. Ten, kdo to bude otvírat, tak to, ať si vezme masku. Poslední mazlák. Skoro, že necítíte ten smrad.